Jedna ze změnek dnešního zápasu, Karolína Mezerová, KHO 2 góly, tak jaké bude hodnocení? Tak samozřejmě jsem ráda, že se bodově zadařilo. Myslím si, že mi to pomohlo v sebevědomí, ale se zápasem budu mluvit asi za celý tým, že to nebylo ono. Chtěli jsme dát více gólů a budeme se snažit v neděli dát do toho více, protože takhle se nechceme představovat a chceme do toho dávat víc a být více dominantní. Hlavně v tom úvodu zdálo se, že vás možná polky trošku zaskočily. No, dá se tak říct, hlavně my jsme se s holkama viděli po delší době, takže nám taky trvalo, než jsme se sehráli a tak, protože přece jenom měli jsme jenom jeden trénink, tak nám to trošku díl trvalo. To je nakonec výsledek 4-0, kde se vlastně ten zápas zlomil? Tak neřekla bych, že se asi někde zlomil. Snažili jsme, vždycky po třetině jsme si řekli, že do toho chceme dávat víc, ale myslím si, že se nám to stejně moc nepodařilo a budeme muset na to zapracovat na zítřejším tréninku a v neděli zaskočit Slovenky a dát více branek. Ten zítřejší trénink, co všechno bude jeho nejvíc náplní? Tak myslím, že bude náplní hlavně útočná fáze, abychom nebyli tak zbrkat na balónu a dávali více gólů. Super, díky.